oteplování, jo, a tady ty různé hovadiny, to jsou všechno jenom nástroje k tomu, stejně jako ten koronavirus, je to jenom nástroj k tomu, aby se dosáhlo nějakého cíle. Je rozdělována teda na tu západní a východní. Psal jsem o tom někdy v květnu, že tady vlastně u nás ve střední a východní Evropě tak vzniká takzvaná iniciativa Trojmoří. Nechci se k tomu asi vracet, klidně si to přečtete, možná na to natočíme samostatný video, protože je to poměrně zajímavá věc, nebo si to můžeš dohledat, jenom to zadej do Wikipedie, ono ti to ukáže, že součástí tady té iniciativy tak je 12 států, včetně České republiky, včetně vlastně celé Visegrádské skupiny, která má být velmi důležitým pointem tady té iniciativy. Stejně jako třeba Rakousko, který se vlastně má stát dočasným centrem řízení pro tady ty okolní státy, čehož si zase můžeme všímat pořád. A symbolika tady je, odstranili sochu vlastně na Praze 6, že jo, toho Rusa Koněva, odstranili tady tu sochu a dali tam sochu Marie Terezie, rakouský panovnice. Přebarvili, to vyšlo minulý týden, že se budou přebarvovat pražskou hromadnou dopravu z červený na červeno-bílou barvu, zase rakouský barvy, proč? Tohle jsou všechno ty indicie, kterýma dáváme zase naopak my do světa vědět tomu vedení světovému, že OK, metra, my jako hrajeme podle vašich not, uděláme to takhle a takhle. Takže tohle je ta východní část Evropy, zatímco ta západní část, jak už jsem říkal, tak je tady pomalu odepisována. Proč je odepisována tady tím způsobem? No, ona totiž měla být islamizována. Centrum řízení ze světa, tak už jsem říkal, že se přesouvá vlastně z Ameriky do Číny, ale to světové řízení tak bylo vždycky rozdělené na dvě části. Vždycky je všechno rozdělené na dvě části, byť jak náboženství, politika, jo, všechno možný. Jednoduchý důvod, divide et impera. Rozděl a panuj. Když je něco rozdělený, líp se to potom ovládá jako jeden celek. Jednoduchá věc. Takže vlastně Francie, Německo, Itálie, Španělsko, tak měly být touhle dobou už dávno islamizovaný a měly spadat pod koncentraci vlastně řízení pod Írán. Proč zrovna Írán? To jsem tady ještě nezmínil, ale teď jsem se k tomu dostával, že centrum řízení je vždycky rozdělený na dva. Dřív to byla Amerika a Velká Británie a měla se stát nově Čína a Írán. To jste si vlastně mohli všimnout, že už od roku, nevím, 2015, 2016, tak sem proudili 100 000 těch migrantů a třeba my, jakožto státy visegrádské skupiny, Polsko, Maďarsko, Česko, Slovensko, tak jsme úplně jasně řekli jedným hlasem, ne, my tady ty uprchlíky nechceme. Jo, právě protože nás se ta islamizace týkat neměla. Měla být pouze pro tu západní Evropu, protože s námi byly jiný plány, viz ta iniciativa Trojmoří, o který tady mluvím. Takže touhle dobou, v roce 2020, 2021, 2022, už Evropa měla být dávno islamizována a pod řízením nového centra, což měl být Írán. No jenže co se stalo? Taková věc. V Íránu, takže to se nemá společnost s tím COVID-19, ale aspoň trošku pochopíte, jak to do sebe potom celý zapadá, tady ta mozaika. V Íránu byl jeden pán, generál, který byl připravovaný pro to, aby převzal moc, vlastně co se týče tady té islamizace. Měl k tomu kroky, znal je už dopředu, ten pán se jmenoval Sulajmání, byl na to vlastně připravovaný. Jenže přidostala se taková věc, že v roce 2018 tak Putin začal chápat, nebo respektive už nějakou dobu ji chápal, ale rozhodl se jednat, čekal na příležitost a porazil vlastně na Blízkém východě islámský stát, porazil Daesh. Jo, a co se potom stalo? Zastavila se celá migrace, protože najednou už novináři a celý média neměli žádný důvod k tomu, aby sem ty tisíce uprchlíků proudili. Jo, proč taky? Už tam není válka, zůstaňte si tam, proč je tahat do Evropy? Takže tímhle se vlastně pozastavila celá islamizace. No a najednou už vlastně tenhle plán nevyšel, musel se přijít s něčím jiným, respektive globální prodiktor musel přijít s něčím jiným. Tak teda, když tohle nevyšlo, taky se odstranil Sulajmání, že jo, teďko už nebylo třeba počítat s Iránem jako s novým centrem, tak Sulajmání ho odstranili, zabili ho, myslím si, že to bylo letos v lednu 2020. Bylo to plný noviny, vlastně Amerika se tím chlubila. Takže to do toho má takovou společnost, jenom protože ten člověk už nebyl potřeba tady. Změnil se plán, respektive Putin donutil globální hráče, aby se ten plán změnil. Jinak tohle dobou už by tady bylo
byly by tady miliony, miliony uprchlíků. Jak to má společnost s COVID-19? No, můžeme si všimnout, že třeba u nás k dnešnímu dni tak je 17 000 nakažených, něco takového, maximálně za celou dobu toho průběhu. Nebo u nás tehdy bylo 8-9 tisíc, když jsem o tom psal ten článek, a ve Francii bylo 140 tisíc. Jo, Španělsko to samý, Španělsko se otřásá v základech, jenom díky tady tomu, že je tam spousta nakažených. O Itálii ani nemluvím, my jsme tady neměli ještě ani jednoho a oni už měli 90 tisíc. Jo, tohle všechno byla vlastně uměle vyvalaná fraška svým způsobem. Protože na tom východě u nás tak je úplně jedno, kolik těch nemocných tady bylo. Možná jich tady bylo o pár tisíc víc, možná o pár tisíc mín. To je úplně jedno. A na tom východě tak se ty čísla uměle snižovaly. Zatímco na tom západě tak se ty čísla těch nemocných uměle navyšovaly. Právě jenom za tím jednoduchým důvodem. Protože se změnil plán toho a západní Evropa už nemohla být islamizována. No a tak se přešlo k dalšímu kroku. A tím dalším krokem tak je stokrát ověřená metoda. A to je vlastně ekonomická destabilizace. My máme vlastně neuvěřitelný štěstí, že tady to všechno můžeme pozorovat. Protože za posledních 30-40 let těch znaků bylo strašně málo. Protože vlastně Amerika jakožto centrum řízení, tak už byly zaběhlí z Velkou Británii, nedocházelo tam k žádným velkým změnám. Ten původní koncept, který tady byl, tak se ho všichni drželi, všechno šlapalo. A teďko, těch posledních třeba 5 let, a ještě dalších 5 let tomu tak bude, tak můžeme vidět toho, jak ten globální prediktor funguje v celý svý kráse. Můžeme vidět všechny ty změny, jak probíhají, a máme nejlepší příležitost tady těch pár let se učit tomu, jak celý to řízení probíhá. Proto vlastně všem doporučuji, abyste studovali dostatečně všeobecnou teorii řízení, kde je vlastně tohle všechno řečeno. A potom vám to všechno začne dávat smysl. Zpátky teda k té západní Evropě. Jo, jak probíhá ekonomická destabilizace v praxi? Právě tím, že tam zvýšíte čísla těch umělých, no a pak to budete muset nějak řešit. Jak se to řešilo? Před třema týdnama tak Evropská unie rozhodla, že udělá takzvaný záchranný balíček pro země postižený vlastně koronavirem. Jestli se nemýlím, tak se jedná o 750 miliard euro, což je docela velký balík, který teda bude rozdělený podle toho, kolik kde nakažených bylo. Jo, takže nejvíc samozřejmě dostane Itálie, nejvíc dostane Španělsko, Francie. Poměrně i velkou částku dostane i Polsko, ale k tomu se dostaneme dál, to není kvůli koronaviru, ale kvůli tomu, že Poláci neposlouchají toho, koho by měli, respektive to je zase nadlouho, to necháme bokem tohle. Ujete Morgan. Takže tak, no a co se stane tady s tím balíčkem? Nejvíc peněz, tak dostanou právě tady ty státy, které byly nejvíc nakažený. To zní logicky, že jo? No jenže už nám neřekli, respektive média to nezmění, že tady to není dárek od Evropské unie, tohle není, tady máte 750 miliard euro, nechte si je, použijte to na ochranu vlastně před covidem. Ne, tohle tak to je půjčka. Ty státy se zavázaly, keď si vezmu tady ty peníze, takže budou muset jednou vrátit, jednou po roce 2007, s tím se počítá. Budou muset začít ten dluh splácet. No a takhle krásně probíhá ekonomická destabilizace v praxi. Jo? Itálie, která si v roce 2008-2009 vzala vlastně půjčku od Evropské unie, protože tehdy tam byla krize, ještě ani nestihla splatit tohle a už najednou si berou další peníze a oni už nemají z čeho to splácet, ta ekonomika tam nefunguje. Jo, ten stát je rozebraný ještě víc než u nás. Takže co se stane? No pak veškerý velký italský firmy, třeba Alfa Romeo, Ferrari, tak jenom třeba německý koncern, to znamená vlastně koncern Evropské unie, že jo, protože Němci Evropskou unii používají jako nástroj momentálně poslední rok k tomu, aby si sami přilepšili, tak oni řeknou, no tak vy nemáte peníze na to, abyste nám to splatili, no tak nám prodejte ty vaše koncerny, že jo, co máme. Teď Volkswagen a Audi a to všichni tady ty, tak už delší dobu prahnou po tady těch automobilkách, jako je právě Ferrari nebo Alfa Romeo. A takhle je to se vším, takhle je to s bankovním sektorem, s průmyslovým sektorem, jo, to není jenom v automobilce. To má to spojitost se všema velkýma firmama. No a tak Itálie nebude mít jenom možnost, než aby
vlastně udělala to, co oni chtějí. Takhle probíhá ekonomická destabilizace v praxi, naprosto jednoduchý. To samé Španělsko, kde momentálně znova stoupají ty nakažený. Francie je to samý, pro Francii je to odplata za to, že Macron vlastně byl poslíčkem US státních elit po strašně dlouho a nechtěl pochopit, že on do toho konceptu nespadá, že má spadat vlastně tím řízením pod Irán. Má to všechno strašně velkou spojitost i právě k tomu byl ten koronavirus použitý. A my to fakt můžeme vidět v celý svý kráse. Guatemala. Takže fakt jako moc pěkný, vidíme to moc pěkně teď, ukazuje se nám to naprosto v jasném světle. Máme neskutečně dobrou příležitost k tomu, abychom to studovali, abychom zjistili víc o tom, jak tady ty principy fungují. A tak. Nás, jak říkám, tak se to díky bohu netýká, protože ta iniciativa Trojmoří tak má svým způsobem zůstat stabilní, stejně jako ta Visegrádská čtyřka naše. A taky si všimněte, že my jsme stejně jak v té uprchlické krizi, tak jsme se zachovali jako jeden velký stát, vlastně státy V4, tak to samé přišlo i s pandemí koronaviru, protože to bylo řečeno. Vás se to týkat nebude, vy buďte v klidu. A tak celá V4 zareagovala naprosto jednotně. Teď u nás jako první byla karanténa, o pár dnů později byla na Slovensku, že jo? Pak se to rozšířilo do Maďarska. Takže to je vlastně ten důvod toho, což už jenom dokazuje to, co jsem tady říkal na začátku, že stát není to nejvíc, co tu republiku řídí. Vždycky jsou nějaký rozkazy ze zhora. A ty lidi to poslouchají. Zeman, kádr globálních elit, moc dobře ví, co má dělat. A učí tomu vlastně i Babiše, který ještě do posledních třeba 4-5 let neměl vůbec tušení, co se zase děje kolem globální politiky. Jenom věděl jenom o sebe, hrabal se tady v té republice. No a Miloš Zemanu postupně začal vysvětlovat, že teda hele, my tuhle zemi neřídíme, řídí někdo jiný ze zhora a my musíme poslouchat, jinak s náma udělají to, co dělají teďko s Itálií, s Německem, s Francií. Německo se tomu teda brání, a brání se tomu docela úspěšně, ale nebude to mít dlouhý trvání. Každopádně nevadí. Zpátky ke koronaviru. Řekli jsme Čínu, Rusko jsme probrali, jak vlastně tomu Putin vypomohl taky, respektive sám se vypomohl. Evropskou unii jsme taky teďko probrali, co nám zbývá, tak je Amerika. Amerika a COVID-19. Jak už jsem říkal, tak se mění koncentrace řízení z Ameriky na Čínu. Říkal jsem to už tady na začátku, k tomu, aby nový hegemon mohl být silnej a ve světě opěvovaný, tak je potřeba odstavit toho starého hegemona. Tohle přesně tak je úkol Donalda Trumpa. Spousta lidí z vás si myslí, že Donald Trump je blázen, nebo že je to magor. Spousta z vás si myslí, že to je dobrý politik. Teď, kdybyste třeba byli Američani, tak tam to furt vidíte, že ty lidi jsou v něm naprosto unešený. On byl velká ikona, že v 90. letech, takže byl použit k tomu, byl taky Donald Trump, je taky jenom nástrojem a je si toho vědom, tady těch globálních praktik. A co je důležité zmínit, tak to je to, že Donald Trump jako první prezident po třeba 40 letech, řeknu od JFK ze 70. let, jako první prezident nepracuje v zájmu vlastně US státních elit, ale pracuje pro toho globálního prodiktora, který se tady snaží změnit tu koncentraci toho řízení. Těch symbolů je tady neskutečně moc, ale je to velmi zajímavý fakt. Když někde máte nějakou dobu, respektive centrum toho řízení, to řízení zase mluvíme o tom informačním procesu, jo, celou dobu tady, tak ty lidi, kteří to mají na povel auta, nebo respektive přizpůsobují tu koncepci podle toho, jak zase jejich vedení chce, to vedení, to je ten globální prediktor, tak po nějaké době, v tomhle případě třeba po 30-40 letech, začali pracovat víc ve svůj prospěch, právě protože tím získali tu moc, místo toho, aby utvářeli tu koncepci toho, jak si to vedení přeje. No a tohle je ten důvod, proč se mění ta koncentrace, jo, protože US státní elity, to jsou vlastně ty patriarcháti, momentálně ty nejbohatší Američané, kteří tam jsou, kteří si díky tady tomu vydobili to postavení v tom světě, tak začali pracovat víc pro svůj prospěch, začali hrabat pro sebe, místo toho, aby se drželi té koncepce, která tam má být, a proto se to mění. Donald Trump pracuje jako první prezident po x letech proti nim.
Jo, to znamená, že se snaží tady ty neokony zbavit svýho vlivu. To zase, to už ani není symbolika, to jsou prostě evidentní zprávy, které nám tady dávají, pokud víš, jak je máš sledovat, jak se na ně máš dívat. Co tady dělali třeba ty posledních 30 let ty US státní elity? No, roztahovali tu svoji síť, že jo, těch finančních a různých věcí právě do Číny, na Blízký východ, že jo, viz válka, co spustili v roce 98, a potom 2002 třeba v Iráku. Oni roztahovali ty svoje sítě a parazitovali na ostatních zemích. Vy jste takzvaný Pax Americana, to si zase hojte do Google, na Wikipedii si to píše, že to je sdružení lidí. De facto je to skupinka těch nejbohatších lidí, kteří právě jsou toho názoru, že Amerika by měla být na prvním místě, že Amerika je prostě nejlepší, top a tohle. Takže tady ty lidi tady roztahovali sítě do celého světa posledních 30 let. No a co udělal Trump, když přišel? Vzhledem k tomu, že nepracuje pro ně, ale proti ním, tak začal tyhle sítě odstřihávat, což se velmi dobře, čistě náhodou, hodí právě do